Žil jsem celá staletí, tváři tvář času. Brousil si své schopnosti, zdokonaloval se, zachraňoval svět, pobíjel a likvidoval nepřátela. Své činy jsem však vnímal pouze jako hru. Toužil jsem najít skutečný smysl života. Hledal jsem. A pak jsem jí spatřil. Byla překrásná a pomohla mi najít cestu. Gymnázium Rumburk povede vás dál.